Waterloo, jedna z nejslavnějších bitev v historii, která ovlivnila budoucnost celého kontinentu. Bitva, která znamenala definitivní porážku Napoleona. Jak dnes může někdo zcela pochopit chaos, který provázel bitvy napoleonské éry? Je vůbec možné si představit rozsah toho, co se zde v Belgii téměř před 2 stoletími odehrálo? Hřmot dělostřelectva, střelba z mušket, burácení početné kavalerie a řev zraněných a umírajících mužů. Následující hodinu všechny tyto věci projdeme. Jmenuji se Karl Ude Martinez. Od útlého věku se věnuji úžasnému světu turnajů a historickému šermu. Vždy mě zajímalo, jak se museli cítit běžní vojáci v různých dobách historie. Co zažívali, jakých hrůz byli svědky a jak zničující byly jejich zbraně a jak důležité byly na bitevním poli jejich nástroje smrti. Jsme tady. Bitevní pole u Waterloo. Nejznámější současná dominanta krajiny, Lví pahorek, byla postavena až po bitvě. Na těchto polích proti sobě bojovaly 2 obrovské armády. Francouzská armáda proti britské armádě a jejím spojencům. V neděli 18. června roku 1815. Tažení k Waterloo začalo vlastně už v dubnu 1814, kdy byl Napoleon donucen abdikovat po porážce ve Francii. Poté byl poslán do vyhnanství na malý ostrov Elba, odkud během 10 měsíců uprchl a odjel lodí na jih Francie, kde získal velké množství stoupenců a vydal se k Paříži. To rozhněvalo spojence, kteří utvořili koalici skládající se z Britů, Rusů, Prusů a Rakušanů. V podstatě vyhlásili válku jednomu muži, Napoleonovi. Bitva se vedla u Waterloo, protože si Napoleon velmi dobře uvědomoval, že bude napaden z několika různých směrů. Byli proti němu v přesile. Jeho plánem bylo se adaptovat za pomoci strategie zvané vnitřní linie. Chtěl zadržet jednoho nebo více nepřátel s pomocí malého vojska, soustředit se na jednoho nepřítele, toho nejbližšího, porazit ho, rozdrtit ho a pak se přesunout na dalšího. Zaměřil se na Belgii, kde se shromažďovaly armády Britů a Prusů. V tuto chvíli procházela britská armáda neuvěřitelnou proměnou zahrnující intenzivní trénink a vytvářela silné a profesionální vojsko. Proč byla tahle doba pro britskou armádu tak důležitá? Šlo o velkou změnu. Předtím, v 90. letech 18. století, byla britská armáda v hrozném stavu. Strukturální trénink a logistické reformy, které ke konci 18. století zavedl princ Frederick, vévoda z Yorku, přispěly k vytvoření trénované armády se zkušeným důstojníkem v čele, který své muže vycvičil v efektivní vojenskou sílu. To je úleva. Co je to? Kožený límec, abyste měl bradu vzpřímenou. Je to součást disciplíny nového pohledu na armádu. Před změnami, které zavedl vévoda z Yorku, nebyly ani stejné uniformy. A tohle je jeden ze způsobů, jak udržet hlavu vojáka vzpřímenou. Vévoda z Yorku zavedl mnoho změn. Pokud jste chtěl být plukovníkem regimentu, musel jste muže inspirovat. Taky začali trénovat štábní důstojníky. Přišli s větším organizováním, zásobovacími vozy. Věci už se nekradly, nerozprodávali a jídlo k vojákům dorazilo.
Za armádou následovaly zásoby. Bylo v nich i něco, co dnes lidé berou za samozřejmé. Co? Stany. Aha. Všichni měli stejné stany. Ze stanů jste mohl postavit tábor. Před těmito reformami vojáci řešili táboření po svém. Všude byli vojáci s klacky a plachtami nebo jen dekami a Bůh ví čím ještě. Vojáci byli velmi tvrdí, ale tohle usnadnilo přesun batalionu a všichni drželi pohromadě. Přineslo to i něco navíc. Vojenskou hrdost. Dobrý výcvik byl přínosem, ale k tomu, aby se červenokabátníci stali smrtícími, potřebovali účinnou zbraň. Na bojišti se v malém množství začaly používat nové a přesné zbraně, jako Bakerova puška, ale rozšířená byla tato zbraň. Legendární mušketa Brown Bess. Ve zručných rukou šlo o smrtící zbraň a Britové měli zručné ruce, jak jsem zjistil. Tohle poznávám, to je legendární mušketa Brown Bess, že? Je to jeden z modelů. Za ty roky jich udělali několik druhů různé délky, ale se stejnou ráží. Jde o legendární zbraň. A byla natolik legendární, že ji používali poměrně dlouho, že? Ano, první verze se objevily během anglické občanské války a šlo o hlavní zbraně napoleonských válek. Přetrvala až do viktoriánského období. Zažíhala se křesadlovým zámkem, kamínek udeří do pánvičky. Ano, od doutnákových zámků šlo o velký pokrok. Byl to další stupeň vývoje. Nebyla tolik závislá na počasí. Někdy prach zvlhnul, ale byl to spolehlivější zápalný systém. Je to mnohem lepší zbraň? I vzhledově je pěkná. Ano, jde o lepší výrobu. Během ní bylo prováděno více kontrol. Dělalo ji více malých výrobců, ale procházela schvalovacím procesem v paláci. Tady můžete vidět značku. Posílali je do Toweru na zkoušky. To byl další přínos, kdy byla zbraň přezkoušena a ověřila se tak její bezpečnost, než se poslala vojákům. Průměrný voják vystřelil 2 střely za minutu. Cvičený voják vystřelil 3 střely za minutu za každého počasí. To ale vyžadovalo pořádný výcvik. Celou dobu už pak to tempo dokázal držet. Jen mě zasvětil do pracného nabíjení. Nejdřív jsem naplnil pánvičku střelným prachem, potom jsem mušketu postavil kolmo vzhůru a nasypal do hlavně prachové náplně. Následovala kulka a závěrečné zaražení. Nyní jsem připraven ke střelbě. Bylo to dobré? Trefil jsem se? Dobrý výstřel. Zásah? Myslím, že to šlo do pravé části trupu. Skutečně? Bylo to dobrý, ale nabíjení je velmi pracné. Kolikrát za minutu to musíte nabíjet? 2krát za minutu, u zkušených střelců 3krát. Jak rychle to zvládnete vy? Já to teď zkoušel poprvé. Zkusíme to. Možná zvládnu 3, ale kvůli napětí budu třeba pomalejší. Nejsem pěšák, ale uvidíme. Jistě. Tohle je první. Od kdy to začneme stopovat? Od prvního náboje. Ale musíte vystřelit 3krát. 3 střely připravit. Teď. Pět, 4, 3, 2. Nevystřelila. 1 minuta. Poslední. Jedna minuta 42 sekund. To bylo působivé. Zvládl jste 2 za minutu. 2 jsou jednoduché, ale vystřelit po třetí v tom tlaku je náročné. Tlak se dostavil až ke konci, ale teď si představte, že je tady řada vojáků. Museli být pod ohromným tlakem. Proto neustále cvičili, aby zvládli vystřelit 2 a ideálně 3 střely za minutu.
Jednou jste měl problém vystřelit, pak jste to rychle opravil a vystřelil. To je jeden z problémů s křesadlovými zámky. Pokaždé nemusí dojít ke vznícení. Křesací kamínky nevydrží věčně. Podíváme se, jaké škody jsme napáchali. Nemůžu se přenést přesto, že jsme kolik? 25 metrů daleko? Ano, jsme přibližně 25 metrů daleko a pro mušketu Brown Bess je to velká vzdálenost. Páni, jednou minete a než se nadějete a znovu nabijete, jsou doslova u vás. Když jdou, budou přímo před vámi, že? Ano, To musí být děsivé. v té chvíli už to bylo tváří v tvář. Doslova, podívejte se na to. To je vaše, přímo doprostřed. Ano, na střed. Tohle taky? Trochu níž. Kam šla ta třetí? Protože tahle je podle mě moje. Ta je vaše z té dřívější střelby. Asi šlo o štěstí začátečníka. Na bojišti by to rozhodně způsobilo ošklivé zranění. Rozhodně byste si toho všiml. Moc dobře byste nedopadl. Podívejte, jakou to udělalo díru. Je to tlusté dřevo. Proletěla skrz. Mají malou rychlost, ale je to poměrně velká střela a zásah může velmi ublížit. Nemířili na nic konkrétního, prostě pálili do nepřítele jednu střelu za druhou. Pokud jste trefil hruď, voják spadl a byl vyřazen z boje. Doufali, že zničí nepřátelské řady dřív, než se k ním dostanou. Museli být disciplinovaní a trénovaní. Výcvikem procházeli neustále. Hromadná palba pěchoty vybavené mušketami Brown Bess byla smrtící proti řadám Francouzů. Pomalé nabíjení mušket však znamenalo, že po vystřelení 3 nebo 4 střel byl nepřítel u nich a začal boj zblízka. James Whittaker z muzea Staffordshireského regimentu nám vysvětlil, jak se mušketa dala efektivně využít i potom, co došel střelný prach. Tady máme jednu mušketu. Standardní délka je kolem 140 cm. Když se na ně připevní bajonet, jen ho k ní přiložím. K téhle mušketě nesedí. Máme tu dalších 40 cm čepele, čímž je celková délka 180 cm. S přihlédnutím k průměrné výšce pěšáka tehdejší doby, která činila něco kolem 160 cm, jste získal velmi dobré kopii. I bez prachu a bez nábojů jste mohl někoho probodnout, pokud se blížil. Obzvlášť, jestli jel na koni, protože k tomu se ta délka navíc hodila. Takže máme pušku, máme kopii a když vám dojde munice, samotný bajonet slouží jako malý meč, který je užitečný. A vsadím se, že ho vojáci používali i v táboře k běžným činnostem, třeba prohrabování ohně. Do boje musel být samozřejmě vyčištěn. To je pochopitelné. Jako poslední použití mohla zbraň v extrémních případech sloužit i takto opačně. Měl jste z ní palici. Váží přibližně 4 až 5 kilogramů. To je nebezpečná váha. Letěla na vás Pažba zbraně. která je samozřejmě pokovená, je velmi účinná. Existují příběhy, podle kterých se někteří nebojácní muži bez nábojů začali divoce ohánět pažbou. Nouzové řešení. Nouzové řešení a bylo účinné. Bez bajonetu i bez nábojů jste měl stále něco, čím jste mohl shodit jezdce, pokud útočila kavalerie nebo udělat dojem na Francouze. Takový byl britský voják. Impozantní nástroj války. Britská pěchota, hlavní Napoleonova překážka, měla impozantní sílu. Napoleonova severní armáda se skládala z mnoha veteránů, kteří za posledních 10 let dosáhli spousty vítězství. Co se týče kvality, francouzská armáda, která pochodovala na Waterloo, byla nejsilnější Napoleonovou armádou, jaké kdy od bitvy u Borodina v roce 1812 velel. Napoleonova armáda s 72 000 muži měla početní převahu nad tou Wellingtonovou. Napoleon měl rovněž o 90 děl více, ale, a bylo to velké ale, další spojenci, pruská armáda pod velením maršála Blichera, se nacházela u nedaleké Ligny. Blicher měl v plánu pochodovat k Waterloo, aby spojil své síly s Wellingtonem. Napoleon věděl, že pokud má vyhrát, potřebuje zastavit nebo porazit Wellingtona dřív, než se k němu dostanou. Napoleon svou armádu rozdělil na 3 vojska, 2 křídla. Levému křídlu velel Ney, pravému Grouchy.
Také měl zálohy, císařskou gardu a další zálohy. Cílem bylo projít mezi těmito dvěma armádami, Brity a Prusy, a toho, kdo se objeví jako první, rozdrtit. Druhé křídlo chtěl pak použít ke zdržení té druhé armády. A podařilo se mu to. 16. června Grouchy porazil Prusy v bitvě u Ligny. Porazil je, ale nerozdrtil. Dokázali se stáhnout. Napoleon za nimi Grouchyho vyslal, aby je zdržel a nezapojili se tak do bitvy u Waterloo. Potom se obrátil na Wellingtona. Nebylo pochyb o tom, že Wellingtonova armáda zaujala lepší pozici. Linie byly rozestavěné na tomto hřebeni. Vévoda viděl na celé bitevní pole. To Napoleon ze své pozice nemohl. Ukázalo se to jako obrovská nevýhoda. Expert na bitvu u Waterloo Liam Nolan mi řekl víc. Ve Španělsku Wellington vyvinul taktiku, při které využívá terén ve svůj prospěch. A zde v Mont Saint-Jean se nachází hřeben s předním svahem, který znesnadňuje postup útočících vojáků, a odvrácený svah, kde se dá snadno schovat před střelbou z děl. Teď stojíme na místě, kde byl Wellington a využíval výhody hřebene. Napoleon ale bitevní pole neviděl. Kde byl? Napoleon se nacházel na místě, kde je ten Bílý dům. Je to hostinec La Belle Alliance. Tam měl přední linii. A to bylo v trochu nižší poloze. Oproti Wellingtonovu hřebeni to byla nižší poloha. Napoleon měl jasný cíl. Chtěl prorazit Wellingtonovy linie a namířit si to přímo do Bruselu. Před Wellingtonovými liniemi byla dvě místa, která se v nadcházející bitvě stala klíčovými. Jedním byl zámeček u Gaumont a druhým statek La Haye-Sainte. Události z těchto míst zásadně ovlivnily výsledek bitvy. Noc před bitvou musela být pro muže z obou armád příšerná. Leželi pod širým nebem a snažili se trochu vyspat, zatímco pršelo. Pršelo tak moc, že když se rozbřesklo, půda byla zcela nasáklá vodou. Napoleon proto odložil první vlnu útoku, aby mohla země trochu vyschnout. Nemohl začít už v 9 hodin ráno, protože 2 dny předtím bylo tak špatné počasí, že nedokázal rozmístit dělostřelectvo. A útok nedokázal zahájit až do 1 hodiny, kdy dělostřelectvo spustilo palbu. Tohle mělo na bitvu velký vliv, protože kdyby začal už v 9 hodin ráno, Prusové by nestihli dorazit. Ale jelikož začal až v 1, Prusové už tou dobou byli za La Belle Alliance. Plán byl takový, že s ostřelováním děly začne v 1 hodinu. Poté měl následovat hlavní útok. Ale chvíli po 11:30 zahájila Reyova děla palbu na zámeček u Gaumont, což byl předsunutý post Wellingtonova pravého křídla. Potom zaútočila i pěchota. K tomu nemohlo dojít bez Napoleonova souhlasu. To bylo naprosto nemožné. Bitva začala přibližně o 11:30, kdy císař vydal rozkaz svému dělostřelectvu k otevřené palbě proti britským liniím. Později Napoleon vyslal francouzskou pěchotu k útoku na spojenecké pozice v Gaumont. Nyní museli střelbě z děl čelit zase Francouzi. V této době existovaly 2 hlavní typy dělových nábojů. Klasické plné náboje a kartáčové náboje. Oba typy byly pro velké skupiny vojáků smrtící. Promluvil jsem si s Ianem, abych zjistil víc. Tohle je replika 6liberního děla. Používalo se na bojištích, v pevnostech i na lodích.
Tahle velikost se používala na spoustu věcí a my se dnes podíváme, jak si povede proti pěchotě. Pěšáci už stojí. Vše je připraveno. Co budeme střílet? Většina děl střílela různé střely. My tady máme běžnou kouli, která se používala na všech bojištích. Je těžká, to musí dostat spoustu lidí. Tohle vypadá strašně. To je koule z hroty a podle různých historek se používala nejen na moři, ale i na bitevních polích. To je strašné, to musí způsobit děsný masakr. Tohle nemůžete přežít. Ne, bude rotovat. A když vystřelíte na vojáky, je poměrně jedno, čím jsou zasažení. Je to děsivý. A co je tohle? To je kartáčový náboj. A tady jsou příklady kuliček, které se v něm nachází. Nevyndávají se? Dáte to tam celé? Ne, tohle celé je kartáčový náboj a střílí se tak, jak je. Do hlavně se dala nálož, utěsnilo se to a pak se vložil kartáčový náboj. Ten se po vystřelení rozpadne. To je strašný. Jakou škodu to napáchá? Pro vojáky to byla hrůza. Dostřel je 300 až 400 metrů, je zničující. Je to jako brokovnice, ale horší. Mnohem horší. Nabíjení bylo také nebezpečné. To bylo. Střelci byli zabíjeni zbloudilými střelami, předčasnými výstřely a samotným selháním děl. Tohle je spolehlivé? Prošlo zkouškami a vydrží dvojnásobnou nálož oproti běžnému zatížení. Můžu vám pomáhat s nabíjením? Můžete. Pojďme ho tedy nabít a pak vystřelíme na ty pěšáky. Nejdřív tam dáme prachovou náplň. Kolik lidí nabíjelo děla? To záleželo na velikosti děla. Malé nabíjeli 3 lidé. Tohle by dělali 3 lidé? Ano. A trvalo to tak 30 sekund? Jo. Teď tam dáme náboj, který se bude střílet. Přidáme trochu trávy. Aby to drželo uvnitř. Pak se to trochu postrčí. Teď potřebujeme propíchnout nálož. Začínám v tom být dobrý. Nyní naplníme zápalný otvor. Jaký dostřel takové dělo má? Takhle malé dělo v této poloze přibližně 300 až 400 metrů. Do dopadu a odražení od země koule doletí mnohem dál. Takových 500 metrů. S drobným náklonem by to bylo ještě víc. Teď to zakryjeme. Mám to zakrýt? Ano, nyní jsme připraveni vystřelit. Podívejte se na to. Tohle to minulo, ten měl štěstí. Možná ho to trochu škráblo, ale podívejte se na tohle. Není možné, aby to přežil. Šlo to skrz a sledujte tu velikost. Normálně to prolétlo. Dobré, 1 ze 6. Představte si, že se to rozptýlí. Trefili jsme nějaké mezery a tak některé minuly. Ale pěšáci stojí v řadě, jsou velmi blízko u sebe. Kdybyste střílel na řadu několika stovek mužů, řadu z nich byste dostal a nezasáhnete jen tohoto jednoho, ale i ty, co stojí za ním. Je to ničivá zbraň. To ano. Hotová jatka. A to je to celkem malé dělo. Na bitevním poli používali i větší. Neměli šanci, když do bitvy zapojili i děla, věděli, že je to pro ty vepředu konečná. Tenhle měl ohromný štěstí. Až do dalšího výstřelu. Při útoku na Hougoumont čelili Francouzi obdobné palbě z děl a boje v okolí zámečku byly ještě zoufalejší. Chráněni zdmi kolem zámečku stříleli Britové do útočných vln Francouzů, kteří je obklíčili. Útok na Hougoumont měl sloužit k odvedení pozornosti. Napoleon se k sobě snažil nalákat další Wellingtonovy muže a oslabit tak střet spojenců.
Vznikla z toho však nelítostná bitva, která trvala téměř celý den. Jakmile začal Rey útočit na Ugomon, Napoleon povolil, aby se k útoku přidali i ostatní 2 jeho divize. 8 hodin se neúspěšně snažili Ugomon dobít. Zaměstnalo to velké množství vojáků Napoleonovy armády. Celé 3 divize, které se mohly použít efektivněji jinde. Zatímco zuřili boje na Wellingtonovo pravé křídlo u Ugomonu, Francouzi se připravili k útoku na jeho levé křídlo. Jen co francouzské dělostřelectvo utichne, začne útok 14 000 mužů. Když hlavní francouzská palba ustala, britská pěchota se přesunula k přednímu svahu hřebene a zahájila střelbu na útočící Francouze. Nyní šlo pouze o výdrž. Ustojí masa útočících Francouzů smrtonosnou palbu 6 000 Britů a Hanoveřanů, kteří stáli na hřebeni před nimi? Byla asi 1 hodina odpoledne a Napoleon musel prorazit britské linie dřív, než se k nim připojí Prusové a získají tak početní převahu. Francouzi pokračovali v postupu a Britové do nich neustále pumpovali olovo. V bojích se Britové obvykle stavěli do řady se 2 muži za sebou. Francouzi byli často kritizováni za to, že útočili ve velkých oddílech. Blížili se na způsob velké pěsti. Šlo o pevnou formaci se 76 vojáky v řadě, kdy jich bylo přibližně 12-13 za sebou. Chtěli prorazit nepřátelskou linii a potom se rozptýlit. Ale my jsme pokaždé stáli v řadě. Rozdíl byl v palebné schopnosti. Vezmeme si jako příklad 1000 mužů. Když máte 1000 mužů, kdy jich je 76 x 13 nebo tak nějak, pouze 3 první řady po 76 můžou střílet z mušket. Pak ještě lidé po stranách mohli střílet z mušket, ale ti uprostřed už ne. My jsme měli 1000 lidí ve 2 řadu a všichni z nich mohli střílet. Další věcí, dnes by se to nazvalo psychologickou válkou, bylo to, že byli hluční. Bubnovali, vykřikovali slávu císaři, slávu republice a podobně. My jsme na ně čekali v tichosti. No a v tom tichu jsme mohli poslouchat další instrukce. To je známka disciplíny a tréninku? Ano, příchod Francouzů byl hlučný, zahájili palbu, stříleli z děl a my jsme byli trénovaní k tomu to ignorovat. Co Francouzi? Byli z toho nervózní. Šel jste k někomu, kdo tam prostě stál a potom sáhli po zbraních. Francouzská pěchota opětovala palbu a úspěšně tlačila na britské vojsko. Linie po levé straně útočníků se začala hroutit a Britové z Hanoveřany začali podléhat tlaku velkého počtu Francouzů. Nastal čas zapojit do bitvy britskou kavalerii. Jednou z nejvýznamnějších událostí toho dne se stal britský protiútok. V historii je znám jako útok šedých skotů, který se odehrál přímo v tomto údolí. Lady Elizabeth Butlerová ho zvětšnila na tomto slavném obraze. Velitel Wellingtonovy kavalerie hrabě Uxbridge nařídil 2 brigádám těžké jízdy útok na francouzskou pěchotu, která tlačila na střed spojenců. Původně sloužili šedí skotové jako záloha, ale když viděli, že 92. pluk ustupuje, vtrhli na francouzský oddíl. Jakmile se dostali k hlavní francouzské linii, jejich postup ustal, ale tento čin ten den upoutal pozornost mnoha lidí. Jak nebezpečný byl v této době střelného prachu kavalerista z šablí? Mou otázku zodpověděl expert na jezdectví Ed Long. Povězte mi něco o té zbrani. Je to lehký jezdecký meč. V roce 1796 ho navrhl John Le Marchand společně s birminghamským nožířem Henry Osbornem a byla to impozantní zbraň. A na jaký pohyb byla ta zbraň navržena? Na sekání?
Bodání? Dá se použít mnoha způsoby. Podívejte se nejdřív na tu čepel. Podržím to. Čepel je velmi ostrá a na konci je mírně širší. Právě to zaoblení čepele poskytovalo mnoho sekacích technik. Nebylo nutné nepřítele okamžitě zabít, ale stačilo ho zmrzačit a dostat se tak přes co nejvíc lidí v co nejkratším čase. A používal se hlavně na koni. Ano, používali ho kavaleristé a nemuseli dělat velké rány. Šlo o to mít nataženou ruku a jen pomocí zápěstí provádět mírná švihnutí. Mluvíme zde o švihnutí přes obličej, což byl hlavní cíl. Okamžitě to vyřadilo protivníka a nechávali tak za sebou stopu zkázy. Francouzi to museli naprosto nesnášet. Ano, způsoboval strašnou spoušť a škody. Dodnes se tradují příběhy o tom, že jim byla rozseknuta hlava nějakého francouzského vojáka přes helmu a obličej až k zubům. Nesnášeli ho. Francouzští důstojníci si na ten meč dokonce stěžovali. Tohle vypadá trochu děsivě. K čemu to je? Pojedu stejně jako předtím u toho melounu a seknu, ale co kdybyste teď? Vezměte si ten meč. A? Mám to zkusit? Jo, uvidíme, jak hluboko seknete. Z jaké strany bych měl... Možná zkuste nohu. Tak teď? Můžete? Vidíte tu smrtící sílu? A to jste jen stál, neměl jste žádnou hybnou sílu. Podívejte se, jak hluboko to šlo. Obyčejné seknutí. Sledujte tu ošklivou ránu, kterou jsem právě vytvořil. Téměř jsem odsekl celou nohu. Neuvěřitelné. Kdybych jel na koni, šlo by to skrz. Neuvěřitelné. S větší rychlostí bych ji přesekl? Vyzkoušíme to. Nemůžu se dočkat, až vás na tom koni uvidím. Ede, to bylo úžasné. Podívejte se na to, to byl pořádný švih. Seknul jste dopředu. Jo, a šlo to téměř skrz, že? Podívejte se, jak visí. Drží to jen na šlachách a svalech. Přesekl jste doslova polovinu hřbetu. A jde jen o sílu meče a toho, co dokáže. Dostane se přes svaly, přes tuk, přes všechny pevné části v těle. A jen jeden švih. A stačil. Tenhle voják už se nikam nedostane. Proto si francouzští důstojníci stěžovali. Měli na co? O 12:30 odpoledne Napoleon své velitelství přesunul do La Belle Alliance. Čekala tam na něj šokující zpráva. Dozvěděl se, že Blücherova předsunutá garda již dorazila na bitevní pole. Toho se bál Napoleon nejvíc. Nyní musel bojovat na 2 frontách. La Belle Alliance leží na stejné silnici jako La Haye Sainte, statek, který byl dalším důležitým místem při bitvě u Waterloo. A tady je. Ode dne, kdy zde zemřelo tisíce mužů při jeho dobývání i obraně, se příliš nezměnil. Několikrát se ho Francouzi snažili zmocnit a několikrát byli odraženi. Statek La Haye Sainte byl pro Francouze velmi důležitý, protože kdyby ho dobili, měli by odrazový můstek přibližně 200 metrů od středu Wellingtonovy linie. Nejen, že by tam mohli umístit pěchotu, ale co je daleko důležitější, mohli tam umístit i děla. Útok na La Haye Sainte začal přibližně o 12:30 odpoledne a trval až do 6 hodin večer, kdy museli nakonec obránci ustoupit hlavně kvůli nedostatku munice. V čase, kdy Francouzi statek získali, už bylo příliš pozdě na to, aby ho efektivně využili, protože na bitevním poli se vyskytlo příliš mnoho problémů. V tu dobu byly jejich hlavní starostí Prusové.
Napoleon nyní musel jednat rychle, než dorazí Blücherova armáda. 5 batalionů své proslulé císařské gardy vyslal pod velením maršála Neje na svahy Mont Saint-Jean. Císařská garda se skládala z vybraných vojáků, kteří ještě nikdy nebyli poraženi, a Napoleon je hnal na britské pozice. Šlo o jeho poslední pokus o zvrácení situace. Útok začal až někdy kolem 7:30. Účastnilo se ho 10 francouzských generálů. Někteří jeli na koních, jiní byli uvnitř čtvercových formací. Když postupovali na svah, přišli do cesty palbě z britských děl na hřebeni, což mělo pro formace ničivý dopad. Mnoho mužů bylo sraženo dělovými koulemi. Pokračovali dál nahoru a když se dostali k vrcholu, povstala ze země dlouhá řada anglických gardistů. Všichni spustili palbu ze svých mušket a francouzské formace byly opět cupovány. Bojištěm se brzy začalo ozývat garda couvá a vojáci začali ustupovat zpět dolů. Wellington potom ze svého koně vydal povel k postupu. Celá armáda začala kráčet kupředu. No a jak zareagovali Francouzi? Ti začali prchat. Tento pomník označuje místo poslední bitvy císařské gardy. Jakmile byla poražena, ústup se změnil v úprk. Všechny cesty byly najednou plné vyčerpaných a prchajících Francouzů. Znamenalo to, že Napoleon prohrál svou poslední bitvu. Napoleon utrpěl drtivou porážku a byla to pořádná krvavá lázeň. Celkem bylo zabito, zraněno, zajato nebo se pohřešovalo 48 000 Francouzů. To jsou 2/3 císařovy armády. Ztráty na straně spojenců, včetně pruské armády, činily 24 000 mužů. I toto číslo zahrnuje zraněné a pohřešované. Celé řady mužů byly zasypány střelbou z děl a mušket, což mělo za následek děsivá zranění. Zjistil jsem, jak se tyto hrozivé rány léčily. Jaké zákroky mohly pomocí těchto nástrojů dělat? Předpokládám, že amputace byla nejčastější. Prováděly se traumatické amputace, kdy byly končetiny uraženy dělovými koulemi, kartáčovými náboji nebo řetězovými střelami. Střelba mohla roztříštit kosti. Lidé narovnávali zlomené kosti a používala se sádra, ale nešlo o stejné léčení zlomenin, jak ho známe dnes. Pokud to šlo, zkusili končetinu zachránit, ale kvůli problémům se chirurgové brzy stali velmi zruční v amputacích. Bylo to velmi běžné. Pak jste si musel dělat starosti s infekcí. O otravě krve toho příliš nevěděli. Amputační pilka se používala na 30 nebo 40 lidí. A infekce se přenesla. I všechno ostatní. Nedalo se to udělat rychle. Jak dlouho to trvalo? 30 sekund. Opravdu řezali 30 sekund? Dá se to udělat. Páni. Ukažte mi postup. Nejdříve to musíme zaškrtit. Zastavíme krvácení. Řezat budeme přes tepnu. Taky musíme pořádně zaškrtit. Provedeme řez. Řežeme přes svalstvo, přes kůži až ke kosti. Ještě z druhé strany a dole zkusíme nechat kus kůže, kterým to pak můžeme zakrýt. Co v tuhle chvíli dělá voják?
Dostal nějaké léky proti bolesti nebo křičí bolestí? Mohl jste dostat opiáty. Někdy voják zranění ani amputaci necítil. Existuje příběh o jednom chlapíkovi, kterému prováděli amputaci nohy. Jen tak ležel a žvíkal ořechy, které měl ve své vestě, a nabídl je chirurgovi. Ten samozřejmě zdvořile odmítl. Ale ne. Ano, je to pravdivý příběh. Žádná anestetika? Žádná. Jak je to možné? Tělo přejde do šoku. Opravdu? Vytáří adrenalin. Ale ne ve chvíli, kdy vám někdo odřezává nohu. Je to možné. Tak, prořízli jsme většinu svalů a nyní se můžeme pustit do kosti. Musíte se držet řezu. Já? Můžete, držte se řezu. Pravděpodobně by vám ho někdo držel, protože teď to může bolet. Takže ani teď nepřestane chirurgovi nabízet ořechy. Budu tedy řezat kost. Ano. Asi tady? Jen to zkuste držet co nejvíc rovně, jako byste řezal dřevo. Připravený? Jo, Hrozný zvuk. já vím. Musíte to dělat co nejrychleji. 30 sekund, že? Asi to tak rychle nezvládnete. Ta pilka je podle mě tupá. Párkrát už byla použita. Ale ne, to je nechutný. Podívejte se na to. Přeřízli jsme kost. Je to celkem čistý řez. Máme zde i kůži, kterou můžeme přišít. Takže... Jen se to přehne a přišije? Ano, už jen přišít. Amputace bez rozdílu na dobu patří mezi brutální postupy. Není to nic hezkého. Ale kolik lidí tehdy po amputaci přežilo? Věřte tomu nebo ne, hlavní chirurg u španělských válek a bitvy u Waterloo jménem Garty potom prováděl výzkum a pokud byste se dostal do polní nemocnice, vaše šance na přežití po amputaci by byly mezi 60 a 80%. Vážně? 60 až 80%? Páni, to fungovalo. Ano. V bitvě, kdy spolu bojují tisíce mužů na obou stranách, se snadno zapomíná na spoustu jednotlivců, kteří se snažili přežít. Jaké to bylo v bitvě u Waterloo pro běžného vojáka? Nedávné stavební práce na místě bitevního pole nám dovolily nahlédnout do jejich světa. Během úprav země kvůli novému parkovišti poblíž pomníku na Lvím pahorku u vesničky Mont Saint-Jean byly objeveny ostatky vojáka, který zemřel během bitvy. Mluvil jsem s archeologem Dominikem Bosquetem, který má místo vykopávek na starosti, abych se o tomto vzácném nálezu dozvěděl víc. Našli jsme téměř kompletní kostru vojáka, který byl zabit během bitvy u Waterloo. Byl to velmi zajímavý objev. Musím říct, že u kostry jsme našli i řadu předmětů. Na místě, kde měl kapsy, jsme našli mince. U mincí byly i tyto křesací kameny. Pro muškety? Ano, tento druh kamene používali Britové, protože Francouzi měli žlutý. A rozměry odpovídají mušketě Brown Bess. Jde o britského vojáka? Nemusí to hned znamenat, že to byl Angličan, protože takové muškety používali i někteří spojenci. Co dalšího jste našli? Jsou tady i jiné věci. Vypadá to jako mince. Jsou zde francouzské franky, francouzské mince, ale i německé. To by mohlo znamenat, že šlo o spojence například z nizozemsko-belgických nebo hanoverských jednotek. Ale není to definitivní důkaz toho, že nejde o Angličana, protože angličtí vojáci museli v Belgii platit v restauracích, kabaretech a platili právě těmito penězi. Jistě, takže je tak jako tak potřeboval, ať už to byl kdokoliv. Skutečnost, že jsme tyto mince našli, zároveň značí, že tělo bylo velmi rychle zahrabáno, protože když se tělo nechá na bitevním poli, je během 1 nebo 2 dnů obráno o cennosti. Například sedláky z okolí. Vše by ukradli. Co jste zjistili o jeho příčině smrti?
Zde je nákres polohy ostatků a předmětů, které jsme u něj našli. Jak můžete vidět, zde se nachází kulka. Mohu vám ji ukázat. Kulka z muškety. Našli jste ji mezi žebry? Ano, to je ta kulka. A to byla příčina smrti? Ano, když vás někdo střelí do plic, tak nepochybně zemřete. A víte, o jaký druh kulky jde? Ano, je to francouzská kulka. Podle jejich rozměrů. Váží 21 gramů a v průměru má 16 mm. Anglické kulky vážily 26 gramů a v průměru měly 19 mm. Angličané používali větší kulky? Ano. Takže francouzská. Co na tento nález říkáte? Musí být vzrušující najít ostatky z bitvy u Waterloo se všemi těmi věcmi. Jaký z toho máte pocit? Když jsem byl na tom poli, očekával jsem, že najdu stovky těl, takže je pro mě překvapení, že jsem našel pouze jedno. Co se týče emoční stránky objevu, tak v tom vidím člověka, který sám umíral na zemi. Co nám tyto kosti říkají o typu člověka? Jde o štílého člověka. Kostra není příliš robustní. Není ani příliš vysoký, 160 cm. A věk jsem odhadla na 20 až 29 let. Na zubech jsou patrné drobné stopy opotřebení. Tady, na stoličkách. To by mohlo ukazovat na jistou aktivitu jako otevírání pouzdra. Pro zbraně. Ano. Nebo otevírání pouzdra na střelný prach, který se pak sypal do zbraně. Dobře. Takže asi používal mušketu. Ano. Měl nějaké jiné problémy? Měl třeba něco s páteří? Ano. Jeho křížová kost, zde je obratlový oblouk, který není uzavřený. Když vezmu poslední obratel, zde mám uzavřený oblouk a zbytek je otevřený. Tomu se říká rozštěp páteře. Tomu mohlo způsobit problémy, že? Nemohl jezdit na koni. Pravděpodobně to byl pěšák. Mohlo to způsobit problémy. V současnosti by se z něj voják nestal, byl by zproštěn služby. Protože rozštěp páteře může způsobovat komplikace. Třeba částečnou paralýzu, nebo se mohl pomočovat. Takže měl spoustu problémů. Ne, zase tolik ne, protože konec konců přišel až z Anglie a účastnil se bitvy u Waterloo. Dokázal nést svou výstroj a musel ujít skutečně velkou vzdálenost. Toho všeho byl schopný i s rozštěpem páteře. Co dalšího nám ty kosti říkají o jeho osobě? Je to mladý člověk, který mohl trpět lehkou kyfózou páteře. Toto prohnutí páteře se projevuje hrbem. Ano, přesně tak. Páteř je prohnutá. Taky jsem objevila stopy artrózy. Tady na obratli. U mladého člověka to není příliš běžné. Vidíme to spíše u starších lidí. A jaký je váš názor, Genevieve? Co si o tom myslíte? Jaký z něj máte pocit? Je to někdo, kdo měl dlouhou dobu problémy. Měl prohnutou páteř a měl menší hrb. To mohlo souviset s rozštěpem páteře. Taky měl artrózu, na což byl podle mě mladý. Patrně se nadměrně namáhal. Nosil příliš těžké věci.
Je možné, že hodně trpěl. Waterloo ukončilo dlouhé napoleonské války. Za 6 let císař zemřel. Léta tyranie poskytla jméno celé éře. Éře, která přinesla spoustu příležitostí pro nové zbraně a taktiky použité na bitevním poli. Doslova stovky a tisíce mužů byly zabity mušketami, rozmetány děly a rozsekány jezdeckými šavlemi. Tisíce mužů, kteří se vrátili zpět do Británie, se snažili dál přežívat. Tito veteráni byli důkazem jejich ohromné síly. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2013.